Nevím jak vy, ale já mám plnej TikTok. Tohle. Za chvíli mi z toho hrábne, takže jdem s tím něco udělat, jdem vytvořit Wednesday. Nemám dlouhou černou paruku, mám jen krátkou a tak budem improvizovat. Konečky vlasů obarvíme tmavým stínem. Abyste působili jako polomrtvá, musíte zvolit ten nejsvětlejší make-up, který doma najdete. Jinak musím říct, že se mi na sobě to tmavé obočí docela líbí. Tady se nebát, tmavě hnědé až černé kouřové stíny, čím více, tím lépe. Tady pozor, žádná waterline, dáváme pod oční víčko, ne dovnitř. Posledně jsem dostala nálož hejtů na namalování pusy, takže teď s velkou přesností. Dlouho jsem přemýšlela, jak vytvořit pyhy, těch způsobuje mraky a já zvolila hřeben. Důležité je pořádně rozblendit. Ještě zapnout límeček. No a jestli chceš vědět, jak na tenhle ten fígl, tak mě nezapomeň hodit follow. Ahoj!